Dobrý den, jmenuji se Eva Poláčková a ráda bych navázala na náš první díl, na náš podcast V dobrém světle. Tentokrát jsou mými hosty Jirka Vavrda, Pavel Donev, Roman Závodský a Milan Plíhal. A budeme pokračovat o světle, o jeho mýtech, předsudcích, o jeho využívání ve veřejném prostoru. Takže přejdeme z domácnosti do veřejného prostoru. Co to vlastně je veřejný prostor a co vlastně si můžeme představit pod osvětlením veřejného prostoru? Protože samozřejmě já jako občan se můžu dostat do situace, že mě bude stožár veřejného osvětlení svítit do ložnice a mám možnost na to nějak reagovat. Nebo i vánoční stromeček může osvětlovat můj ložnici a nemohu spát. Mohu na to nějak reagovat, mohu se někam obrátit, mohu to nějak řešit. Můžeme si teda, je několik cest až potom po nějaké definitivní zhasnutí a stížnost, ale určitě mezi tím byste mě pomohli nabídnout celou řadu vysvětlení, co vlastně je veřejný prostor, co jsou veřejná osvětlení a jsou to jenom osvětlení stožárů nebo tam patří nějaké další světelné systémy? Určitě, já se na to teda nedívám jako pouze o osvětlení prostoru, ale je to jakékoliv světlo, které se dotýká v tom prostoru je. Nemusí nic nasvětlovat, ale může třeba něco signalizovat nebo může mít i nějaký jiný charakter. Za mě je to obsáhlá struktura. Je to veřejné osvětlení, o kterém jsme se bavili, všichni ho vnímáme. Jsou to světelné signalizace, nasvětlení přechodu, nasvětlení tunelu, nasvětlení podchodu, cyklostezek, s tím související akomodační osvětlení. Opravdu to není jenom to veřejné osvětlení, nasvětlení prostoru, ale je to obsáhlá část, kde s tím světlem se setkáváme. A znovu říkám, není to pouze to nasvětlení, ale můžou to být i ty signalizované prvky toho světla. A komu to vlastně patří? Kdo o tom rozhoduje? Kdo rozhoduje, jak bude osvětlená křižovatka, jak bude zapnutá signalizace? Já, když budu chtít přecházet na zelenou, ona tam nebude vyskakovat, kam se mohu obrátit? Pomozte mi. Takhle, v principu většinu těch věcí řeší normy nebo dělají nějakou metodiku, princip přístupu. Samozřejmě veřejný prostor je vždycky ve správě nějakého veřejného provozovatele, bych to tak nazval, to znamená města, obce, eventuálně kraje, protože můžou být krajské komunikace a podobně. Já bych ještě rozšířil to osvětlení venkovního prostoru o tu složku, řekněme, která není primárně určená na osvětlování, řekněme, komunikací, jako jsou reklamy, jako jsou architektonická osvětlení budov. A konec konců dá se i říct, že osvětlení z domácností vychází ven, takže také vlastně má nějakou součást osvětlování toho prostoru. A zase na druhou stranu je potřeba si říct, že i sami z hlediska svého komfortu někdy nechceme slevit. Takže například určitě v dětství dřívějším, kdo je starší ročníky, jako třeba já nebo tak si pamatuje, že v zimě rajče prostě nebylo. Teď jsme si zvykli, že se přijde do marketu, tam to rajče je. A díky tomu se holt musí rozsvítit nějaký skleník a to je další osvětlování toho venkovního prostoru v době, řekněme, zimního klidu, bych to tak nazval, abychom nějakou tu zeleninu či ovoce měli jako nadstandard. A je otázkou, jestli se toho nadstandardu chceme zbavovat, anebo jestli se ho nechceme zbavovat a do jaké míry to chceme vyvážit. Samozřejmě z hlediska toho, kde si stěžovat nebo jakým způsobem postupovat, ono v principu by vlastně už i při jakémkoliv vzniku toho osvětlení měla být nějaká schvalovací proces od toho provozovatele města, obce, přes stavební úřady a pak samozřejmě i další a další kroky, to je zbytečné asi tady tak jakoby citovat, které by měly zamezit těmhle těm věcem. Ono samozřejmě norma není nikdy jakoby něco, co zachrání všechno. My si musíme zachránit sami. Lidi musí postupovat podle toho. Když někdo něco vymyslí, tak nebude říkat, to byl hlupák a já se podle toho nebudu řídit a já si to udělám jinak. Prostě ta norma má nějaké prvky, aby bylo osvětlenost minimální, která je potřebná pro nějakou bezpečnost, aby zase ale nešla rušivým způsobem nad rámec. A proto je potřeba tohleto brát. Ono konec konců, někdy jsem také zaslech u jednání, že norma je pouze doporučující a že se vlastně podle toho nemusí nic dělat. Ono na jednu stranu je vidět, že jakoby tam, kde nechceme, tak si dáváme tyhle ty
důvody, proč to vlastně jakoby nemusíme plnit, ale když bychom vzali třeba běžnou zásuvku a tam máme tři vodiče, máme tam zeleno-žlutý, ten nás vlastně jakoby chrání, ochrany, a pak jsou tam dva pracovní fáze a pracovní nula, tak určitě nikdo z těch elektrikářů neotočí to, tu barevnou topologii, přestože to je zase norma a zase bychom mohli říkat, že je pouze doporučující. Takže určitě existují pravidla, určitě existují metody, ale na druhou stranu chce to také vždycky brát tak, že na tom světě není jenom ten jeden člověk, ale jsme tady celá společnost, a když někdo něco nechce, tak to musí být v určitém kompromisu vůči ostatním. Mm-hmm. Tak asi tak podobné normy, úzy a praxe jsou i v jiných oborech. Já na tebe jenom zareaguju krátce na ten příklad toho skleníku a pěstování rajčat. Já si myslím, že tohle je naprosto v pořádku. Je to nějaká evoluce, je to nějaké rozšíření. Samozřejmě je nás na té planetě více, musíme se tomu přizpůsobovat. Ale spíše si myslím, že bychom se tady měli zaměřit na to, jak ten skleník je nasvětlen, jestli znečišťuje veřejný prostor, a zaměřit se spíše na to, na tu eliminaci toho světelného znečištění, než na to, že je to špatně. Teď se mi nabízí otázka, když jsem nedávno ještě před tím složitým přijetím nového pana ministra životního prostředí prohlásil v médiích, že novou normou asi vyřešíme světelné znečištění. Tak usmíváte se, tak asi je nám jasné, že žádnou normou nikdy nevyřešíme, pokud tam není obecně vůle každého z nás odpovědně přijmout nějaké rozhodnutí za své činy. Ale jak to vnímáte, tu novou normu a ty dopady, a opravdu, jestli nám dává, jestli to je ta cesta, kterou jdeme, protože víme, že všechny ty normy a všechny vyhlášky vyžadují i určitou administrativu, tak jestli jako ruku v ruce je ta vyváženost dostatečná, nebo co byste vy do té normy jakoby rádi zakódovali, kdybyste měli tu možnost? Já bych teda jenom v krátkosti to nakousnu, pak nechám samozřejmě i na ostatní, ale v principu ta nová norma není nějaký všelek, který teďka na něj někdo přišel. Předtím byly normy, platné normy, pořád jsou platné ty normy. Mluví jak o osvětlování, tak i o tom, jakým způsobem by se nemělo osvětlovat v některých zónách. V některých případech byly mírnější, v některých případech byly přísnější. Tato norma je spíš rozšíření, doplnění a jen nadefinování, co je jakoby novinkou, tak je nadefinování nebo začátek definování, že existuje něco, jako je princip rušivého světla. Ono v podstatě v těch předchozích normách také je, ale tady je jenom, řekněme, ta hodnota toho názvosloví, toho pojmenování, toho té diskuze. Na druhou stranu ale řeknu, čím více uděláme zákonů a čím více uděláme odkazů zákonu na zákon a výjimek a změn a úprav, tím se nám v tom bude hůř orientovat, hůř kontrolovat a budou vznikat určité šedé zóny toho, když to někdo bude chtít porušit, tak se to bude hůř vymáhat. Takže všechno je potřeba brát z obou stran toho pohledu. Zareaguji, je to prostor, v kterém žijeme, který si osvětlujeme. A jednoznačně ta norma nám říká, jak máme osvětlovat prostor veřejným osvětlením, jak mají svítit reklamy. Ale už se nezabývá i tou další částí, různými privátními zónami, staveništi a podobně, které jsou nasvětleny, hlídány. A přece jenom i stavba může trvat rok, dva roky a je součástí toho veřejného prostoru a je nasvětlena úplně jinak, než bychom si představovali, a je tím rušivým elementem v těch městech. Pamatuje na to nějak stavební zákon, nebo je to nějak ošetřeno? Já bych si dovolil jenom dříve, než přijde na řadu stavební zákon nebo jiné další normy, předpisy. Já bych si dovolil jenom takové srovnání. Minule jsme hovořili o osvětlení domácností. Osvětlení domácností, interiéry našich bytů a domů se víceméně s ohledem na světlo nějak moc neprojektují. Žádné normy, předpisy se nezohledňují. Tak já chodím po návštěvách a vím, jak svítí sousedé nebo známí, tak je to víceméně míra toho, jak se kdo doma cítí v pohodě. Někdo svítí studenou bílou, někdo teplou bílou, někdo svítí více, někdo méně. Ale svítit musíme všichni. Pod drobnohledem je spíše ten veřejný prostor, a ve srovnání s těmi domácnostmi je sevřen normami a předpisy přísnými, což je v pořádku, ale každý veřejný prostor, když se navrhuje osvětlovací soustava, tak se projektuje, počítá, navrhuje, řeší se osvětlenost jak toho prostoru, který má být nasvětlen, tak se pracuje i eventuálně s rušivým světlem. A samozřejmě
žádné veřejné osvětlení nebo osvětlení veřejného prostoru není primárně projektováno jinak, než tak, že má osvětlovat ten daný prostor. A pokud vzniká nějaké nežádoucí světlo, tak je vždy posuzována míra té škodlivosti na fasádách obytných domů, na oknech a kolik světla nám eventuálně proniká domů. S tím souvisí to, když někdo vnímá rušivé světlo z ulice jako nadměrné, tak si samozřejmě může stěžovat. Otázka je, jestli ta hodnota je v míře těch předpisů, které definují rušivé světlo, které smí dopadat na okno, jestli to mohu vyřešit tím, že si zatemním, anebo skutečně může dojít k tomu, že ta hodnota je vyšší, než má být, pak musí nastoupit nějaké nápravné opatření. Tak to já můžu říct z praxe, že většinou dochází k tomu technickému řešení, že se omezí ten světelný tok nějakým stínítkem nebo nasměruje se prostě od toho okna dál nebo se posune ten stožár, aby jako ty občani byli spokojení. A pak je tam ten druhý faktor, že jsou ty dočasné osvětlení. Třeba když je stavba, postaví se tam vysoký jeřáb, který se prostě nasvětlí kvůli reklamě a teď má ty reflektory peseděla do večera, tak to samozřejmě hodně ovlivní to osvětlení, ale je to dočasný. Všichni ví, že tam dlouho nebude. Takže je ještě rozdíl mezi tím, jestli máme něco naprojektovaného, máme to tam na věky, anebo jestli je to prostě jenom něco a stačí jedna reklama, která se někde schválí a vlastně úplně rozhodí celou ulici třeba. A pak je teda samozřejmě ještě jedna důležitá věc. Norma vždycky bude mít nějakou definovanou hodnotu, nějakou úroveň, nějakou osvětlenost. Kde bude mít limit? Tohle na fasádě je dobře a tohle už je špatně. Ale záleží na tom, kdo jak je na to světlo citlivý a i ta hodnota, která bude podle normy, jemu nemusí vyhovovat, protože někomu prostě třeba vadí i měsíc těsně po novu, to znamená ne zdaleka úplněk a někdo nevnímá ani úplněk. Takže tam ta citlivost pak může být výrazně rozlišná. Mohu tomu veřejnému prostoru nebo jakým způsobem pomáhají smart technologie? Celý ten projekt, který samozřejmě historicky vznikl s nějakými podněty a jak dneska třeba, když se podíváme, pomohl osvětlení veřejného prostoru a využívání všech těch možností v České republice. Jak to vidíte vy ze svého pohledu? Tak z hlediska osvětlování tam to smart je, řekněme, až to další. Z hlediska osvětlení potřebujete kvalitní optiky, potřebujete účinná svítidla, potřebujete správný návrh. Bez toho se prostě nepohnete. Musíte znát tu energetickou bilanci stávajícího a původního stavu. Obvykle ty nové technologie významně snižují spotřeby elektrické energie, ale skutečně významně oproti tomu předchozímu stavu. Významně snižují i hodnotu toho parazitního světla mimo tu zónu, protože dříve bývala výbojková svítidla s vypouklým difuzorem, svítilo to všesměrově a podobně, nebo vícesměrově. U těch LEDkových svítidel je to poměrně koncentrovaná hodnota směřovaná někam na tu komunikaci, ale samozřejmě může nastat i případ, že při nějakém doplnění nebo nějakém rozšíření veřejného osvětlení se svítí někam dál. A pak teprve přichází to smart a to je, že vlastně vám nějakým způsobem dokáže zvýšit ovladatelnost, monitorovatelnost, komfort toho systému a na druhou stranu ale má-li být něco skutečně jako inteligentní, tak to v podstatě musí být online. Dříve svítidla byla rozsvícená nebo zhasnutá. Teď by teoreticky měla být aktivní i v době, kdy nesvítí, to znamená musí nějak komunikovat s tím provozovatelem, anebo ještě dokonce rozšířit tu službu nejenom na tu hodnotu osvětlení, to znamená ten svůj primární princip, ale i na to, že bude mít třeba kamerový systém, nějaká čidla na meteostanice a tak dále. Čili je spíš otázka toho smart a je příliš ještě v plenkách, nebo postupně se o tom hodně jako diskutuje, rozšiřuje se to a podobně, jakou souvislost má na nějaké efektivitě. To znamená, určitě přínosem to je, určitě je potřeba dbát na to, aby to šlo dopředu, ale je otázkou do jaké míry. Jak se to může propsat právě v té signalizaci třeba? Jsou tady nějaké kulturní vzorce z různých jiných států, zkušenosti, nebo jak to děláme my? Je to provázané. Jednak to osvětlení, i ty signalizace a podobně, ale tady jsem chtěl navázat na Milana. Já plně souhlasím s tím, že většina z nás vlastně neví, co to smart znamená.
nebo já si to úplně nedokážu představit. Co je to smart, že budu chytře řídit osvětlení, nebo je to nějaká provázanost s ostatními systémy, jako kamerové systémy, rozhlas, nabíjecí stanice a provázanost s tím systémem jako celek. Za mě to má být ta provázanost. Využívat to, že máme stožáry, že máme světla, že tam proudí energie a využívat to k těm dalším interakcím té technologie. Takže prvně si opravdu říct, co to je smart. A myslím si, že tak, jak my to úplně nedokážeme popsat, tak to nedokáží popsat ani ty starostové a ti, co vedou to město. A tam vidím ten velký problém. Stejně tak je to u těch signalizací, je to u nasvětlení cyklostezek, nasvětlení přechodu. Tváříme se, že tam chceme dát něco smart, něco chytrého, něco drahého, ale využijeme to. Kolikrát města mění intenzitu osvětlení, mění provozní dobu veřejného osvětlení? Nemění, nastaví to a pokud tam není nějaká zvláštní akce, jako nějaký koncert nebo něco výjimečného, tak to vlastně ani nemění. No, já takhle, jak jezdím po městech, tak jsem zaslechla i v menších městech, že třeba i města, která tomu fandí a ty technologie využívají, že vlastně nemají takové to úplně správné uplatnění, jako jsou velká města Praha, Brno, že prostě to ztrácí právě z tohoto důvodu trošku úplně smysl a je to potom v rovnováze s těmi menšími městy a obcemi, které také čekají na své nějaké náležité, adekvátní nasvícení, rozsvícení. V principu takhle z města mají oproti obcím výhodu nebo dvě hlavní taková lana, bych to tak nazval, na to smart. První lano, které je, tak v podstatě mají tak velký rozsah toho veřejného osvětlení, že pro ně je výhodou už jenom monitorovat to osvětlení, to znamená vědět o něm, vědět o stavu a tak dále. Takže tam už je první rozhodovací věc. Když to bude obec a bude mít 50 svítidel, tak místní člověk, starosta, místostarosta v podstatě vymenuje okamžitě, kde má sloupy a v podstatě to ani téměř nevyužije, i když by ta logika by tam nějaká mohla být. Na druhou stranu, nebo ten druhý aspekt je, že město má určitý objem finančních prostředků a když se prostě rozhodne, tak z toho balíčku vykrojí na to veřejné osvětlení snáze, než nějaká malá obec, která přehazuje korunu na korunu, protože výměrou na tu plochu musí v podstatě obec obsloužit větší plochu, než je to město, protože tam máme prostě výškové budovy a podobně, takže počet obyvatel, plocha a tak dále. Takže samozřejmě tohle je hlavní rozhodující aspekt a určitá nerovnováha tam je. Já jsem chtěl jenom zareagovat, já si myslím, že obce, menší obce, město to má trošičku rozdílné, ať je to Brno nebo je to Praha, jsou to velké města, mají tady jiné investice, staví se k tomu jinak, mají různé standardy. A ta obec by měla využít k tomu to, že opravdu má nosné prvky, má infrastrukturu, má jednak elektrickou i datovou a měla by tady využít toho, aby to rozšířila o prvky. Ať je to opravdu ten kamerový systém, počítání míst na parkovišti nebo nějaká nabíjecí stanice pro klidně někde u zastávek pro kola, ale měla by toho využít, že ty prvky má a má tam zvednou tu kabeláž a datově to také dokáže propojit jednoduše. Takže to pak záleží na nějakém osvícení té samosprávy, nebo že to v některých obcích funguje méně, některých dobře, jak projíždím Českou republikou, tak to tak vnímám, tak se ptám, jaký faktory o tom rozhodují. Proč třeba zrovna nechci říkat, v některých místech je pořád ještě taková příslovečná tma. A někde jsou zase opravdu už mnohem jako dál než některá města. No, to já bych to doplnil, protože ono je to taky o tom, jak ta správa v té obci to využije, to zařízení, protože určitě v obci, kde je 100 světel a všichni ví, kde parkujou, tak nebude potřeba nějaký parkovací senzory, čidla, to, ale určitě by se dal využít třeba nějaký přenos Wi-Fi signálu a tak dále, takže je to za prvý o tom, jaká je potřeba a jaká je využitelnost a jak už tady zaznělo, tak určitě ve velkých městech je to velmi široká škála, v těch obcích bude menší, ale určitě by se ten prostor našel v obou těch možnost. Já bych si dovolil ještě k tomu, co to smart je nebo není. Veřejné osvětlení plní hlavně tu svoji funkci, tedy že má osvětlovat nějaký prostor. Obrovská změna nastala změnou technologie, tak dříve jak výbojková svítidla svítily víceméně všemi směry, tak ledková svítidla svítí víceméně výhradně do spodního poloprostoru. To je podle mě ten největší přínos ledkových svítidel. Jasně. To, že je možno je řídit, ovládat, nasadit na ně tu nadstavbu smart, tak to je skutečně jenom nadstavba. Ta hlavní funkce se smart z pohledu mě jako uživatele, který se po té ulici pohybuje,
tak o nějakém smart v podstatě ani nevím. Kolegové tady mluvili o tom, že smart je víceméně něco, co nám rozšiřuje možnosti spojené s provozem veřejného osvětlení. To znamená, jsou to komunikační body, informační body a já bych si to dovolil srovnat s tím, co používáme doma. Pračka, myčka, různé spotřebiče, které nám nabízejí mraky možností stavět teplotu, otáčky při odstředění. Jak to dopadá? Dáme prádlo do pračky a zmačkneme jeden program, který máme naučený. Tak. V myčce to samý. Otázka je praktická využitelnost toho, té nadstavby smart. A druhá věc je, jak to vnímá zadavatel, který řekne tak a teď mi navrhněte systém veřejného osvětlení, do jaké míry smart. A do jaké míry to dostat potom také teda do těch uživatelů, aby věděli, co mohou využívat. Protože tak, jak jsi říkal, s tou pračkou, s tím vidím, tak to dělám také. Takže ta představa, že stojím u veřejného stožáru, nevím, kolik lidí má povědomí o tom, že jim může veřejné osvětlení pomoci, zachránit ve spolupráci s integrovaným systémem, záchranným a tak dále. Tak jak tohle to udělat, aby vlastně skutečně jsme to nebudovali jenom proto, že vlastně se snažíme usilovat o nějaké technologie, ale abychom pomohli je opravdu využívat v široké veřejnosti. Já si dovolím teda ještě, to je ta míra přínosu a teď to subjektivní vnímání a objektivní přínos. Budu mít doma klasickou baterii, kde si pustím teplou studenou vodu. Pak můžu mít baterii, která bude umět, bude tam pohybový senzor, voda se spustí jenom, když předtím mávnu, nepoteče voda zbytečně, bude mi to umět míchat teplotu vody. Kolik stojí obyčejná baterie, kolik stojí tahle smart baterie. To je to samé, jako kolik stojí světelný bod klasického ledkového svítidla, které umíme rozsvítit, zhasnout, případně má nějaké autonomní stmívání v noci. A potom svítidlo, které je vybaveno vším možným, je možné spočítat úsporu, která vznikne na spotřebě elektrické energie díky tomu, že to svítidlo můžeme regulovat citlivěji. Ale teď, kde je ta hranice o tom, kdy řekneme ano, tohle smart, ano, tohle ne, máme na to, nemáme na to, zaplatíme to z vlastních zdrojů, jsou nám k dispozici nějaké dotační prostředky? To je otázka. Otázkou je, máme na to, nemáme na to. Mně tu chybí jednoznačně nějaká legislativní podpora a stanovení vlastně nějakých standardů a možností. Ti zástupci měst, obcí neví, co si mohou dovolit. Teď třeba mám na mysli i to, že jednoduše zbudovat nějakou nabíjecí stanici veřejného osvětlení, vypadá to, že to je jednoduché, že se vytáhnou kabely, ale on to tak není, protože město nemůže prodávat elektrickou energii, nejednoznačně tam nemůže připojit tu nabíjecí stanici, takže spíše opravdu i ta legislativní podpora a ta osvěta, co si teda mohou dovolit ty obce, co si nemohou dovolit a jaké mají možnosti a kterou cestou se vydat. Samozřejmě to má souvislost přesně s tou legislativou i tarify, že dřív vlastně se používalo veřejného osvětlení jako spotřebiče v době, kdy nastává určitá klidová doba, to znamená neběží školy, lidé jsou doma z práce a podobně, ale ty stabilní energetické zdroje měly mít nějakou spotřebu nebo byly regulovatelné v určitém rozmezí, takže mají přesně stanovený tarif, to znamená rozsvícení, zhasnutí. V okamžiku, kdy budeme mít smart, tak už budeme chtít asi pravděpodobně to mít online, ta sazba bude pravděpodobně jiná, ale taková zatím pro veřejné osvětlení neexistuje. Takže skutečně jsou to i legislativní věci. A navázal bych ještě na tu cenu. Ta cena je vždycky jenom, řekněme, jedno z těch hledisek. Ono je potřeba, pokud bychom teda nad tím se bavili ekologicky, tak ta cena je ukazatelem i pro nějakou uhlíkovou stopu, nějakou energetickou výrobní náročnost. Takže když máme například hodně propíraná podle mě teda svítidla s dvojitou náhradní teplotou chromatičnosti, říká se jim také biodynamická, já bych řekl, že nesprávně, ale budiš. Tak když do každého svítidla dáme vícero technologií, vícero těch principů svícení, více předřadníků a podobně, tak přináší nám to ještě z ekologie nebo do ekologie plusy, anebo už to vyvažují mínusy na druhé straně, že jsme tu planetu zatížili výrobou něčeho, co jsme ani nemuseli dělat a mohli jsme použít něco jednoduššího v principu. Takže tohle je potřeba vždycky vyvážit
A ještě bych pak řekl jednu důležitou věc. Hodně se propírala modrá složka, bavili jsme se o ní v lehkosti minule pro ty interiéry, ale tady bych řekl ještě jednu věc. Ona modrá složka jako krátkovlné světlo má největší energetickou hodnotu. Takže my když ubereme z toho světla modrou složku, tak to svítidlo jako takové z toho objemu světla bude určitě energeticky náročnější. A je otázkou, jestli vyvažujeme jednu stranu ekologického hlediska správně a na druhé straně klidně spálíme o vagón uhlí víc, anebo když budeme říkat, máme ekologické elektrárny, fotovoltaiky a podobně, tak zase je potřeba zvážit. A skutečně ty fotovoltaiky byly energeticky vyrobeny tak, že si říkáme, a je to nulová uhlíková stopa, není to uhlíková stopa na dluh. To je potřeba všecko zvážit. Děkuji, já si myslím, že to je krásné a ideální zakončení toho našeho dnešního povídání o veřejném prostoru, protože stejně tak, jak tady už začíná, cítím v tom tedy další otázku k dalšímu tématu. Otázka, zda tedy bychom měli nějakým způsobem postupovat jednotně, zda teda tím, že někdo dělá něco, že ta nevyváženost, ať už je to v oblasti administrativy, té konkrétní realizace, ale vlastně i v té filozofii pohledu na svět, jestli se díváme na takové antropologické hledisko a předřazujeme člověka před úctou k životu. To všechno jsou otázky, které by asi možná mohly být ještě dále rozvíjeny s tou další logicky nabízející se problematikou zdroje energie a uhlíkovou stopou. Zda teda opravdu kompenzujeme vše tak, jak můžeme, nebo zda vůbec existuje nějaký jednotný pohled a pokud budeme roztříštění, zda se vůbec můžeme k nějakému vyrovnanému stavu dobrat, když tedy půjdeme svými stanovisky a konkrétními realizacemi proti sobě. A teď nemám na mysli jenom asi nás tady v České republice, ale možná i Evropu a svět, ale to už je pozvání k třetímu dílu. Loučím se s vámi. Děkuji, ráda bych poděkovala dnešním hostům za úvahy o veřejném prostoru a o tom, jak vlastně souvisí spolu i energie a elektromobilita a všechna ta využívání, teda těch stožárů ve veřejném prostoru. O tom si povíme v třetím díle. Děkuji vám. Byl to podcast V dobrém světle. Naschledanou. Naschledanou.